Jen se cpěte zdarma, já pořád ještě můžu vyhrát. Ha, s tímhle týmem. Zlom vás. Jak se Flash opovažuje nazvat můj tým Packaly? Ne, dost! Nechovejte se jako Packalové! Ahojky! Tohle nesnesu! Každou vteřinu moje šňůra skončí. Byl jsem na Kyborga, Starfire a Raven moc tvrdý. Vypadáš jako někdo, kdo se zrovna napil hodně z kyslýho mlíka. Nedokážu vyhrát sezónu bez svého týmu, toho skutečného. Co máš ty svý hlavě za zmatek? Co pak to nevidíš? Ty jsi přece tým a jako vůdce jsi ten jediný, na kom záleží. To není pravda, Santo. Ty bys nezvládl svou práci bez věrných sobů. No, jistě, ti jsou důležití. Vsadím se, že je znáš jménem, vy. Dasher, Dancer, Prancer, Vixen, Comet, Cupid, Donner, Blitzen. A co Tyson a Cable? Kdo? Co? Nikdy si o nich neslyšel? Ovšem, že ne, protože zlobili. A tak jsem je poslal do továrny na psí konzervy. Na pěšácích nezáleží, hochu, ale jestli vůdce dokáže svůj tým stmelit dohromady, to důležité je. Říká se jídlo, že prý dělá jen to, co jsi do něj dal. No, zavolej si soudce, já bych se rád odvolal. Měl jsi někdy hot dog, je to vážně dobrota, ale co je uvnitř, nikdy nevíš, klidně třeba flákota, ovar třeba kopita a zadek ty kosti. Přesně tak, tak proč se teď nenajíš do sytosti? Jak vidíš, je to směska chutí, které v jídle máš. Chceš říct, že důležitý jsem já? Jo, už chápat začínáš. Nejen nos, já to znám, nejen země, vesmír sám, a doužíme vězení. Je méně než zápach pšoukání. Milionkrát slyšel si, že v týmu není žádné já. Bez vůdce to ale i ten nejlepší tým nezvládá. Neříkám, že na nic jsou, jen zakončím to rýmem, že tým je tým a si to ty, kdo dělá je tím týmem. Nejen nos, já vás mám, nejen země, vesmír sám, padouši ve vězení. Je méně než zápach pšoukání. Milionkrát slyšel si, že v týmu není já. Bez vůdce to ale i ten nejlepší tým nezvládá. Tak, teď už to chápeš. Už jo, ale... Trvalo mi roky sestavit tým, kde má každý své místo. Když odvedeš svou práci jako vůdce, ostatní by pak měli přirozeně zapadnout do svých rolí. No ovšem. Ahojky! Tým bude takový, jaký ho udělám. Já můžu dovést skupinu jakýchkoliv zoufalců, packalů nebo povalečů k vítězství. Máme poplach. Killermot je zpátky. To je ono, náš 52. zločin. Zastavíme ho a tím vyhrajeme sezónu. Titáni, do toho! Sezóna zločinu. 52. zločin. Mladí titáni, Killer Mod a obří monstrum. Zastavíme Killer Mota a udržíme šňůru výher. Ne tak rychle, Robine. Ty, Flashy? Vážně chceš překazit stejný zločin? Ovšem, chci vidět, jak se budeš tvářit, až vyhraju a přijdeš o svou milovanou šňůru. Tak o tohle ti teda jde. Jo, ty a já. Jeden borec, jeden břídil. A s týmem těch packalů, co máš, oba víme, kdo bude tím břídilem. Vzal jsi mi můj tým a nejspíš mi vezmeš i moje vítězství. Můžu se tě teď na něco zeptat? Jasně. Nebolí tě koleno? Au, zrovna mi v něm brní. Au, nechcete mi pomoct, lidi? Ne, děkuji. Dokončíme to. Titáni, do toho! Týmová práce. Vítěz.